Host Rádia Blaník. Lucka Vondráčková, Ondrej Kandráč se mnou stále ve studiu. Vy jste společně natočili písničku. Respektive Lucka má album. Ano. A k tomu jste společně natočili písničku, která se jmenuje Honza. Říkám to dobře pořád. Sleduješ mě? Říkáš to Ondřejovi dobře. Ondřej se jmenuje Honza. Je to deska, která vyšla 13.12. Jmenuje se Láskověty. A teď druhý single právě je s Ondřejem. Písnička, která se jmenuje Honza. Natočili jsme na ní krásný videoklip na Slovensku, který už trenduje skoro 3 týdny, takže máme velkou radost. Šel Honza do světa, chtěl dobít hrady, mířil až k planetám vzdáleným. Nepočul, neviděl, nevnímal rady. Jak se stalo to, že jste se vy dva vůbec potkali? Já vám musím říct, že teď, jak jsem poslouchala tu písničku tady na Blaníku, já mám Blaník ráda, tak mi přijde, že ta písnička je dělaná pro Blaník normálně. Tady a toto je vzkaz pro Dušana Kotoru, našeho hudebního ředitele. Moc zdravíme. Jak, jsme se potkali? No, nejdřív vznikla písnička, já jsem ji naspívala celou sama a pořád to nebylo jako on. Pořád to chtělo něco navíc, něco jako zvláštního, něco slovenského, něco jemně folkového, protože já jsem vždycky jako měla tendenci k folku. No a přišel nápad s Kandráčovcema a byl úplně jako na první dobrou úžasný, takže to tak někdy je, že ten projekt, že to jde jako sněhová koule, jo? Že najednou se nabalujou ty věci a není tam žádná chyba v tom. A tak som sa potešil každej jednej fúzii, pretože ja to opakujem a rád to opakujem, že aj keď sme sa teda rozdelili geograficky na 2 samostatné republiky, tak v našich srdciach sme sa nerozdelili nikdy. Česi a Slováci sú zviazaní rodinne, príbuzensky, hudobne, politicky, ekonomicky, jedným slovom, cítime sa tu dobre. Nenadarmo sa teda hovorí o nás východniarov, že snom každého východniara je istý čas žiť v Bratislave, aby raz mohol skončiť vo východňarskom nebi, a to v Prahe. A to bolo vtipné.